Čau. Čaute, Jacobi Fix. Vítejte na druhém dní akce Drž volant Snowdrift Lungau, kde máme teďka dopoledne. Byli jsme si půjčit s Loudbitem a s dalšíma klukama, co tady zůstávali. Je to asi zhruba půlka těch kluků zůstalo, půlka jela domů. A další půlka do té skupiny, aby to bylo plný přijíždí, měli po 12. hodině, teďka máme 11. Byli jsme si půjčit liže, helmy, věci, všechno. Byli jsme si to tady párkrát sjet, je tady moc hezký. Počasí nám vyšlo krásně, takže Drž volant to klasicky zařídil všechno tak, jak slíbil. Tak chvilku se půjdeme podívat tam na ten kopeček nahoru. Dneska nás čekají ještě ty sněžní skutry a Drž volant říkal, že to bude až ve 4, až potom, co se zavřou sjezdovky, tak se zvědavý, co Drž volant vymyslel, protože si budeme lítat někde po sjezdovkách a tady po takovýchhle černých, jak je tam to, tak to bude docela zajímavý, tak se na to těším. Zároveň se trošku bojím. Potom půjdeme do wellnessu, jestli to přežije. Ještě předtím, než půjdeme na skutry, aby jsme byli jako 100% živí, tak se podíváme ještě na obchody, co jsme dělali teďka tenhle týden. Což koncem týdne jsme nic nového neobchodovali, máme ten Euro JPY, většího timeframeu, pak ty příkupy, to jsme dávali s Loudbitem, takže ten tu budeme v deníku, potom to budeme v mentoringu rozebírat, na to se můžeme mrknout. A tohle bude asi tak obsahem dnešního videa, takže stay tuned. Takže po pár projížďkách jsme teďka vyjeli na nejvyšší bod, asi tady tohle je vůbec ski centra, je to v Kačberg 220 metrů, myslím, vejška. Potom si ukážeme i ten výhled, teďka jsme skočili rychle na jídlo, takže sejdeme si to teďka dolů. Dole teďka už přijel Palko s dalšíma klukama, takže tam myslím nový 4M4 a R8. A nás tam taky bude čekat překvapení, protože včera ještě potom, co jsme ukončili video, tak jsem nastartoval auto. A klasicky prostě na to mám takový štěstí, že se musel něco stát. Tím, že tam je ta závara nevyřešená, kdo viděl video z Rumunska, tak ví, že se to přeřívalo, kdo neviděl, tak se na něj můžete mrknout, tady někde to Loudbit určitě hodí, ať se na to můžete prohlídnout. Co tam o to, že se to auto přeřívalo, přitom to auto se nikdy nepřeřívalo, je tam prostě nějaký ty hodnoty toho, jak to má vlastně fungovat, jsou špatně zadaný. Takže Palko z PVK řekl, že to musí dát dokupy podle jiného auta stejného. A ať to funguje, takže včera to pravděpodobně načetlo nějakou chybu, to jestli to jakoby přehřálo. Když na teplota nikdy nešla prostě vejš, jak má. Omezili jste otáčky prostě, no, takže se s tím auto normálně jezdí, prostě řadí to všechno, ale tam nějakých jenom 3800, 4000 otáček, což je blbý, že ono, já se s tím prostě dělat to, co jsme s tím dělali, omezovač a podobné nesmysly. A tím, že Palko je takhle skvělej, tak zařídil překvapko. No a to si asi necháme potom, co si tu sjezdovku sjedeme a rovno to natočíme, ať víte o co go. Ale jde o to, že Lambo někdo něco přivezl a Lambo odveze a můžete si typovat do komentářů, co to bude, než to tady uvidíte. Tak s Loudbitkem jsme se krásně napapali gulášek. Jdeme si to ještě naposledy sjet, protože za půl hodinky bude auto na místě, tam, kde ho chceme. Chceme tam být zavčas, no a teďka jsme na tom vrcholu, je to tady nádherný. Zároveň jsme říkali s Loudbitem, že to je naprosto skvělý, když spojíte ten trip takhle autarský s driftama a s těma lyžama plus tou partou lidí, prostě, která tady je, tak je to úplně úžasný, jsme z toho nadšení. I to počasí je prostě bomba, takže jsme docela už unavení. Já jsem teda spal asi 4 hoďky, nějak jsem nemohl zabrat, proto si to sjedeme už dneska jenom naposledy, jdeme si převzít to auto, potom nějaký chill, wellnessko možná, pak ty skutry, tak vyrážíme. Lyžovačka s Loudbitem nechal mě chvilku odpočinout. Jeden crashík malej, Loudbit má 3, nebo 2. 3. Kamera ztracená, kterou naštěstí přivezl Borec, protože musím se jít ještě jednou. Ne, to je někoho cizího. Už na to nemám. Už i kamera to vzdala, rodin, všechno, takže točíme to na iPhone, protože se vybila baterka. To mě šlo teda pěkně do toho, do noty. Dobře strávený den, bylo 2 hodiny, takže to není zase tak celý den lyžování, no ale jako cítíme se, jako by to byl celý den. No a teďka bude to příjemnější, wellnessko, doutníček, kávička, přebereme auto, vyměníme auto, namotivujeme se tím na zítřek, no a půjdeme se svést na skutry, no, protože ve 4 zavírají sjezdovky a ve 4 vyráží první skupina, což jsme my. A jsem zdravý, co si to pan Drž volant pro nás připravil, no. Zatím dobrý. Zatím nemám žádnou námitku. My pokračujeme nahoru, sunáme konečně ty lyžáky z noh, vrátíme to do půjčovny a jdeme čilovat do bazénu. Jsou hodně zdravý, co jste typovali, podívám se do komentů.
ale je konec typování a tamhle za mnou se nachází ta hračka s Erikem Sizem v pozadí. Jo, je to nový model, vlastně ten, co jsme viděli u Anodu, ten žlutej 992. Prostě to bylo k mání, Palko říkal, že to je hnedka k odběru nebo k učení, takže jsem řekl, že to jsem doveze a odveze Lambo. Když se s tím nedá jezdit, tak aspoň se zabavíme, zase natočíme něco s tím a rovnou si to vyzkouším, že jo. Startujeme. Je to nějaký zvýšený, ne, to auto? Se podíváš dopředu. Ne, jdeme si čes vleku, akorát to dotáhli, takže... Launch control. Co říct, ale dobrý. Hezký to je. Rabe to. Jo, tak je to hezký. Mně se teda možná asi víc líbí jakoby ty budíky té mojí. No nic, tak jsme v GT3, kterou nám přivezli. Palinko řekla, že se s tím jdem zkusit trošku projet, než udělám místo v garáži, než uhne s Lambem, takže jsem to jakoby nenamítl nebo něco. A zprava dobrý, nebo kam pojedeme, doprava? To víš? No. Tak je to za rok, ale opatrně, je to dobrý. Zvuk je slabší, že jo? To je hodně. Co si budem? Teď neslyším nic. A jako jo, první pocit je super, že jo. Volant, tam mám Alcantaru, tam mě přijde po, jakoby na ohmat samozřejmě lepší. Když už jako světá trošku. Už něco zažilo, ale nechám to obnovit, ale to je zase dobrý, že to má ten multifunkční volant. Působí to na mě možná trošku méně sportovně tím, ale zase o to pohodlněji, že jo? Takže asi jakoby tady nemám noc tomu co vytknout, no. Uvidíme. Uvidíme na tom Lungaveringu, co to bude dělat. Je to furt studený, zkusíme to trošku zahřát. To je krásný počasí, ty vole, na GT3 úplně ideál. Jako přestávám mi naštvaný, že se tomu Lambu něco stalo, jo. Takhle to vypadá. Zvenku si myslím, je to naprostá bomba. Jakože se mě to fakt hodně líbí. Jsou tam karbon keramický brzdy. Nemyslím si, že to je výhodou zrovna, ale OK. Je tam super vzorek, takže to na Lungaveringu bude si myslím dobře fungovat. Interiér taky top, je to prostě jako... Oproti té mé je to fakt modernější, je to tam vidět. Ale zase na druhou stranu je to za mě víc kultivovaný auto. Už teďka z té prvního jakoby nějakého dojmu. Ten zvuk je samozřejmě dost horší, protože tady jsou sériový Wi-Fi, že jo, tam mám ty kleiny, takže to je úplně něco jiného. OPFka a tak dále, takže jinak je to nádherný, jako zvenku do tomu nemám absolutně co vytknout, to je prostě krásný. Uvidíme, jsou na to hrozně zvědavý, teďka to budeme mít týden, takže si určitě něco vyzkoušíme, dneska už to moc asi nesmím natočit, protože je 2:30, za půl hodiny vyjíždíme na skutry a nesmím se ani převlíct, sotva stihnem dojet na pokoji, takže teďka si natočím akorát tu jízdu nějakou, akorát se zahřálo nahoru, i když možná na pokoji zase jdem. Pojďte se podívat klidně dovnitř na to, jak to vypadá. To si myslím, že je docela hezký. Sedačky jsou dost podobné, jak mám já. Ten vnitřek je OK, za mě OK, to bude vidět tady v tom videu, jako co jsme jeli semka. No a... Nezbývá teďka nic jiného, než do toho sednout a jít se svést aspoň do toho kopečka nahoru k našemu hotelu do garáži, než to zaparkujeme a půjdeme na skutry, takže si sundávám mikinu a trošičku jenom jakoby se projedeme, no. Na lonce. Jedeme nahoru, teďka nebudu mluvit, tak spíš poslouchejte. Samozřejmě omylem zahrabalo, že jo? Thank you.
hlasí se vám reportér FX Nova. A tamhle je skuter, na který jdem. Někde vzadu jich je dalších tolik, kolik nás je. Po cestě jsem rozbil už čelní okno, trvalo to asi 10 minut, takže skvělý, myslím si, že budou mít radost. Ještě tak si to budou muset hold koupit. A je extrémně zima, ale jakože extrém. Takže se nám ani nechce moc točit, no ale něco pro vás natočíme, no. Asi. Ale fakt mě normálně bolí i úsměv, jako. Je tady třeba minus 17, podle mě. Co? Já nemám slovo, vole. Přijel pro nás týpek, vole, s vozíkem na Křivčem. V Česku vozíme trávu, když posekáme zahradu, vole. Posadila to 6 borců. Udělal si z nás prdel jako z lidské stonožky a jedeme na skutry. Ještě tady tábor. Vyloženě bezpečná jízda, ty kokot. No. Naštěstí je... Všim odoubí, vole, otevřuj. Myslím, bez těch brlí to bude dobrá jízda, vole, no. Jsme trošku podcenili oblečení, podle mě. Já mrzl už teď, vole, tak to mrzl. Je to super. Podle mě je to úplně totálně topový. Tohle ten povoz, tady jsme teďka přijeli, ani to neukazuji, protože... Já jsem tý kokot, to je extra, jako. Jak máme zmrzlý hubišici. Ale tohle vypadá dobře, no. Tak uvidíme. Jdem na to. Týpek už je na straně, že natáčíme. Jedem. Cold? Yes. Really? Jo. Now it's not cold. Okay. Now no. But in 5 minutes maybe, then it's cold. Okay. Tak vyrážíme. Zima je kráva. Tak máme kopce za sebou, všichni v pohodě, až na orbita, ten jel po dvou kolech, ne, nevím, jak to říct. Vám to poslal do lesa. No, a tak, já jsme tady, zatím žijem, a říkal, že zábava teprve začíná, jdem na fotku, pojď. Mrzem, no, tak se na to neumrznem a dojedem všichni zdraví a živí. Ta největší zábava údajně teďka teprve začne. Takže Suzero, jestli teďka přijde, protože jsou před náma lesy. Aha, začíná se zpívat. Ani nevím, jestli to svítí, ty vole. A jak je to tady hezký. Nevypadla ti krapka? Za samošku jsme teďka rádi, jde teplo. Jsme si tady sedli, tady nás vyhodili teďka po skutrech, které byly teda super. Bylo to náročné a Jolbit říkal, že to dvakrát málem převrátil. Protože fakt jako musíte vyvažovat s tím tělem, prostě jít tím, kam zatáčíte na klánět se, tak kluci prostě když jeli, nenaklonili se, přidali plynu zatáček, se jim to převrátilo, malem to vysypali. Ale dobrý to bylo, ale zima úplně extrém, jakože fakt šílená zima. Zmrzly nohy, všechno. No a zakončilo to tak, že nás vezl vlastně zase na ty čtyřkolce na vleku a jsme celý od bahna, od soli a od bahna. Takže máme asi po bundách a tak vlastně po všem asi. Možná teďka necháme na hotelu vyprat, no uvidíme. Je 6 hodin. Měla přijde ještě teďka druhá skupinka, protože nás je teďka 12. A teď jsem se akorát díval do naší WhatsAppové skupiny tady z tohohle tripu, že tam tancujou na DJským pultu, takže se sem asi nezastaví. Takže si tady držovám ještě s klukama rady znovu. Nám už byla celkem zima, takže jsme se na to vykašleli. Teďka nás čeká asi se ohřát ve wellnessku, protože to je tak ten nejlepší nápad, co můžeme mít, si myslím. Dostali jsme se do závěra dnešního videa.
Jak můžete vidět, jsme docela mrtví. To dlouhý den. Ještě jsem slíbil, že se podívám na to EuroJPY, který mám teďka tady před sebou. Kamera na mě tady skáče po posteli, protože jsem mu řekl, že už se dneska nezvednu ani na metr. Tady člověk buď furt něco dělá, nebo furt natáčí. A za tohle si zasloužím odběr a like, a jestli ho tam nedáš, tak si mě nepřeji. Jo, obchod byl jednoduchý, prostě klasika, kterou jsme zadávali, dávali jsme to klasicky do naší tržní analýz, výhledů. Entry prostě ze 4 hodinovky na 60 dníce byly ty vstupy vlastně rozděleny, to jsme si předtím popisovali na tom mentoring videu. EuroJPY, máme ho založený vlastně, nebo byly to dvě pozice, protože tuhle prostřední a tu spodní, ty entry byly rozděleny, ty nám to nevzalo, takže potom jsme vstupovali z menšího timeframeu, bylo to z 15. Kombinace ještě s hodinovkou, když jsme se na to dívali, dávali jsme to i s loadbitem, takže to bude i v obchodním deníku, který budeme probírat. Jo, podle 15 prostě krásný jakoby break, retest, šup. A ještě mám nějakou běžící pozici, tady můžu ukázat. Jo. To entry někde tady, vidíte na té struktuře prostě toho předešlýho high. Jo, na tom předešlým high je přesně ta pozice. A takhle nějak jsme dobírali partials s tím, že tady jsou vlastně ještě ty AUD USD, co jsme dávali s loudbitem taky na tom videu v mentoringu, nebo co jsme dávali, jsme jezdili tou GT3 a teda. Jo, takže tak, takže tady jsou ty dva break-eveny, nebo nějaký ty menší partials, potom zavírání partials podle toho, kde se to bralo. Jo, 159.019 bylo entry, 161.050 se odebíralo. A zbytek ještě teďka teda běží, to už je jenom zůstatková pozice, prostě menší, kterou necháváme. A nějaký předpoklad toho, kam by to mělo dojít. Můj full target byl ta denní struktura, ta minus 27 a ten VIG. Co se bude dít teďka, už se děje se vůle boží, když to udělá nějaký hezký struktury, tak potom na nějakých retestech zase můžeme přikupovat, ale momentálně to nechávám. Spíš s lukama řešíme, že ten JPY bude utahovat politiku, takže si myslíme, že to bude posilovat. Jo, jak můžete vidět, už melu z posledního loudbit, už to udrží kameru, takže můžete se těšit potom na další video, protože zítra budeme natáčet s Erikem Cajzem ty závody, jak jsme se bavili, nebo jak jsem vám sliboval, plus tam budou nějaký zajímavé ještě šoty, budeme mezi nějaké kruáče, dělat nějaký slalomy a takové věci, takže k dnešnímu videu je to všechno, dejte odběr, like a vidíme se u dalšího, dobrou noc.